Prahu trápí znečištěné ovzduší zejména kvůli výfukovým plynům z nadměrné dopravy. Nemalé znečištění ale působí také lokální topeniště. Mnoho lidí totiž stále topí uhlím a jinými tuhými palivy. Město to chce změnit. Připravuje proto vyhlášku, která tuhá paliva na území města zakáže. Stále v Praze je několik stovek až tisíců domácností, které topí takovými nejobyčejnějšími kamnami, které známe třeba pod názvem Petra. To jsou takové ta kamna první a druhé kategorie, nebo té třídy, které bychom rádi úplně z Prahy vytěsnili. I v případě zákazů topení uhlím mohou lidé požádat o kotlíkové dotace. Čerpat je bude možné do roku 2020. Podle vedení Prahy budou muset lidé stejně brzy kotle vyměnit. Od září 2022 totiž vejde v platnost zákon, který zakazuje topit kotly spadajícími do nejnižších dvou z pěti kategorií. Již nyní proto o tom mluvíme v médiích, aby se na to Pražané dostatečně v předčasu připravili. Za prvé, aby měli dostatek času ta topeniště změnit a případně se i požádat o dotaci na změnu toho emisního kotle s lepší emisní třídou. Městské části, kde je velká zástavba rodinných domů, toto opatření spíše vítají. Některé už proti znečištění podnikají kroky. My, pokud by bylo možno přestat topit uhlím, tak bychom to vítali. Každý má možnost připojit se na plyn, každý má možnost u nás si udělat tepelné čerpadlo. Nemusíme topit už jenom přímo topama. Víme, že alternativa existuje. Já jsem napojený na plyn a celou dobu jedu na plyn, já jsem komín ještě nepoužil za tu dobu, co jsem to koupil. Město připravilo i další opatření, která mají pomoci ovzduší zlepšit. Například se zaměří na měření emisí aut na silnicích a cestující budou moci jezdit v MHD zdarma v době smogu. Jan Varga, Televize Praha.